Tak dobrý ráno, je skoro 8, před chvílí jsem vstala, už mám skoro pobalína. Ještě snídaně, poslední úpravy před cestou a budeme čekat na odvoz a pojedeme do Neratova, takže takovou půl hodinku. Včera večer jsem se ještě vydala na noční fotovýpravu po Žamberku, a protože jsem nemohla usnout, četla jsem si pověsti o Neratově v koupených knihách. Těšte se na další doupě knihomola. Jo, a jak bylo v Žamberku, to se dozvíte ve videu z minulého týdne. Tak jo, vítejte v Neratově. Tady by se tak krásně fotilo. Škoda, že večer by to mnohem další. Mám pocit, že tady před tímhle vchodem se natáčela ta reklama pro Českou spořitelnu. Už nás tady viděli na YouTube. Jo, a další zajímavost. Mají tady ceduli, která zakazuje nosit čepici uvnitř. Nejlepší snímek, jak můžu Neratovský kostel na nebevzetí Panny Marie zdokumentovat. Víš, se asi nedostanu a už jsem se lezla po takových schodech. No, nebyla jsem se na nich úplně jistá, ale je to tady paráda. Kopečky všude dokola. Příroda, úplně nádherná, nezničená. Fakt bezvadná. Nic tu zase dolů za zbytkem naší výpravy. Tak byla trošička změna programu. Nejdřív jsme šli na prohlídku kostela, teď jdeme navštívit pivovar. Doufám, že se aspoň trošku slyšíme, nicméně se tady nějaký půjde, možná se přižene, nebo během dne se má přihnat déšť, ale doufám, že my už budeme v autech a na cestě pryč. Vaří se tu speciální pivo Prorok. Chmel a ječmen se na něj musí kupovat, ale kdo chtěl, mohl při obědě ochutnat. Největší zážitek z celého výletu? Fotit názvy ulic. Třeba tahle se jmenuje Transorlická magistrála. Další ulička tady v Neratově se jmenuje Srnčí. Teda ulička. Vede z hlavní cesty od kostela dolů k pivovaru. Těch pivovaru a odtamtud teoreticky vzato pokračuje do Polska. Tak mě napadá, co kdybych se pak šla do Polska podívat. Ale nejdřív hřbitovní kaple. Tak to je ona. Hřbitovní kaple na hřbitově, na kterém se ještě dneska pohřbívá. Do 16. století to byl kostelíček.
ale jednou se farářovi z vedlejší vsi zdálo, že má nechat vyrobit sochu Panny Marie. Nechal ji vyrobit, umístili ji v tomhle kostelíku a jednou se tam byla modlit nějaká dáma, která byla těžce nemocná dlouhodobě. Modlila se a zázračně se uzdravila. To se tedy rozkřiklo, začalo přicházet víc a víc poutníků a bylo potřeba postavit známý neratovský kostel na Nebevzetí Panny Marie. Tak tamhle přímo před náma je pivovar, který tady byl v plánu založit už někdy v tom 16. století, kdy si tady klášter chtěli založit servíti a ty právě začaly i se stavbou kostela, jenomže se nějak nepohodli s radníma z vedlejší obce a ze stavby pivovaru sešlo, takže teďka postavený nově po několika staletích. A jinak tamhle, někde ta cedule, přesně tam, tak tam už je vstup do Polska. Takže tam teď mířím, mám ještě hodinku času. Tak, abych pravdu řekla, ten most nevypadá úplně důvěryhodně. Tak nevím, jestli tam polezu. Možná, no nechtěla bych tam spadnout. Možná radši spíš přebrodím Orlici, uvidíme. V každém případě bych si přece chtěla namočit nohy. Výsledek? Ne, Orlici vážně brodit nebudu. Kameny na dně jsou porostlý nějakou řasou, která hrozně klouže a ta voda je ukrutně studená. A jede se domů. Doufám, že se vám video líbilo, jestli jo, víte, co máte dělat. Uvidíme se zase příště, takže zatím ahoj!